Ahoj, já jsem Petr a dneska jsem tady s krátkým vlogem. A sice, jelikož jsem fanoušek Vetřelce, tak dneska máme 14. května a tady v Dánsku je premiéra nového dílu této sérii Alien Covenant a já nemůžu vynechat, takže teďkon se jedeme na tuhle premiéru nového dílu podívat. Pojedeme spolu. Tak jedem. Si vezmeme do toho obchoďáku a vyjdeme ven, no, protože... Tak, máme tu menší zmatky z výlezu z parkoviště. Kudy jsme mysleli, že vyjdeme, tak tudy nevyjdeme, tam nás vyhnala ostraha. Takže to musíme zase celý obejít, jít tady nějakým únikovým schodištěm dolů. A budeme doufat, že to všechno stihne. Východ se blíží, vypadá to nadějně. No, tady máme kino, tak paráda. To tady objevuje. Tady no. Tak jsme tady. Doufám, že tohle to bude o moc lepší než Prometheus. Tak, a máme to za sebou. No, myslím si, že to je luxusní. Jak jsem byl zklamaný z Promethea, tak tenhle díl je naprosto bombový. Spousta věcí je vysvětlená, pěkně to do sebe zapadá, je tam připravená půda na další díly, takže myslím si, že Ridley si napravil reputaci a že to opravdu stojí za to. Takže pokud vás Prometheus zklamal, ode mě určitě doporučuji, běžte na Covenant. Díky za sledování, nezapomeňte dát odběr, like a zase nějakého dalšího videa. Ahoj.